Dobrý den, za celou naši redakci vás vítám u regionálních zpráv. Ve středu 13. října v kavárně a čítárně Avion vedení města jako každým rokem symbolicky poděkovalo dobrovolným dárcům krve, kteří žijí na území Českého Těšína. Vážená paní dárkyně, vážení pánové dárci, je nám zase velkou ctí, že takhle v komorní, ale o to nádhernější atmosféře se můžeme s váma setkat. Český Těšín děkuje dárcům krve pravidelně a stala se z toho už akce, která neodmyslitelně patří do kalendáře města, přestože darování s chudem městského úřadu nesouvisí. To, že to nesouvisí s radnicí, neznamená, že se to třeba nemůže dotýkat občanů našeho města. A takovýto občané si určitě to poděkování zaslouží, protože pokud někdo dobrovolně, zadarmo daruje krev, tu nejcennější tekutinu, kterou má v těle, tak si myslím, že poděkování tady je na místě. Ocenění dárci byli pozváni do kavárny Avion a bylo jen na nich, zda dorazí a nebo ne, protože stejně jako dárcovství i poděkování bylo dobrovolné. Ocenění nejsou vybírání, máme prostě seznam dárců, které nám poskytne Český Červený kříž a transfuzní stanice a podle množství odběrů, to znamená bronzová, stříbrná a zlatá plaketa, tak podle toho vlastně my oceňujeme ty dárce, to znamená 80 odběrů, 120 a 160. Nikdo z oceněných nebere darování své krve nebo plazmy jako povinnost, ale jako samozřejmost, která by měla být automatická pro všechny. Začal jsem s otcem chodit na krev a od té doby se nepřestal. S darováním jsem začal s krví a potom jsem pomalu přešel na plazmu a od té doby chodím darovat průměrně jednou za 2 měsíce plazmu. Co vás tomu bude jít zase znova? Přece jenom je to váš soukromý čas. No prostě hlavně pomoct lidem. Co vás vedlo k tomu začít darovat krev a proč v tom i vlastně pokračujete? Tak určitě to je nějaká nezištná pomoc těm osobám, které to potřebují a je to věc, kterou někomu dáte a v podstatě vás to nic nestojí. Pro mě byla impulzem moje práce, protože pracuji v bezpečnostních složkách a je to v podstatě setkání s tím lidským neštěstím a s tou potřebou toho darování té krve. Tak já daruju krev i krevní plazmu, takže se to střídá. A je to v průměru tak 10x za rok. Oceněný dárce, který dosáhl neuvěřitelného čísla 160 odběrů krve, je zároveň strážníkem Českotěšínské městské policie. Tak asi co ostatní dárce, takže pomoct těm ostatním a přispět nějakým možným způsobem k tomu zdraví těm ostatním. Začal jsem na vojně, tam jsme byli požádáni o to, kdo by chtěl darovat krev, od té doby mi to vlastně zůstalo. Můžeme darovat 4x ročně. Je pravda, že se někdy z naší dárcovské základny, to znamená, já daruji v Karviné většinou, když potřebuju krev, tak se ozvou nám těm dárcům, kteří darují už déle, tak se nám ozvou a většinou vždycky přijíždíme, když potřebujou. Dárců krve je neustále málo a nemocnice často vybízí a prosí lidi o její darování. Přidat se může každý, to zda jste vhodným dárcem vám zdarma zjistí přímo na odběrovém místě, ať už třeba v Karviné a nebo Třinci. Od 4. do 10. října se po celé České republice konal týden čtení dětem. Cílem již 11. ročníku akce je zejména podpora četby a lásky ke knihám. Na rozvoji předčtenářské gramotnosti se v Českém Těšině zaměřují například na základní škole Podzvonek. Na základní škole Podzvonek se s dětmi věnují zvyšování jejich čtenářské gramotnosti průběžně během celého školního roku. V rámci hodin českého jazyka, ale i nad jejich rámec pro ně pedagogové připravují celou řadu aktivit. Realizujeme například přečítáním dětem z knih, navštěvujeme besedy v knihovně, kde se žáci účastní zajímavých čtenářských lekcí a v neposlední řadě během vyučování realizujeme i dílny čtení, ve kterých se děti seznamují s různými čtenářskými strategiemi a s psaným a čteným textem se učí pracovat metodami kritického myšlení. Co se mu během přečítání s maminkou nejvíce líbilo? Nebo co ho upoutalo, Amálko? Mě to upoutalo, jak ta Lucka, Luciferka s tím psem sebrala boty, rozvázala jim je a odnesl je k lesi. Podpora čtenářské gramotnosti začíná na škole u dětí již během prvních týdnů a měsíců ve škole. Již žáci prvních tříd se učí pracovat s knihou a jejím obsahem. Od nejmenších ročníků začínáme s podporou čtenářské gramotnosti právě přečítáním z knih a zapojujeme do této spolupráce i zákonné zástupce. Už v loňském roce jsme měli možnost zapojit ty nejmenší děti spolu s ostatními těšínskými školami do projektu, které podporovalo město Český Těšín. Tento projekt
byl postavený na vzájemné spolupráci rodičů a školy. Smyslem bylo, aby během čtení s rodiči děti si všímali předem dohodnutých jevů a sledovali okolnosti příběhu a my pak ve škole s těmito informacemi mohli nadále pracovat. S rostoucím věkem dětí pak už nabývá samozřejmě víc samostatné práce v rámci čtenářské gramotnosti, která se prolíná nejenom učivem českého jazyka, ale i všemi vyučovacími předměty. Velmi oblíbeným místem pro práci s knihami je u dětí učebna určená na realizaci čtenářských dílen. Zde si mohou vybírat díla podle vlastního zájmu. Již do školy však děti přichází většinou s tím, že mají své oblíbené tituly. Asi nejvíc čtu Luciperku. Já mám nejoblíbenější knihu o tygrách. Maša a medvěd. Třeba o zvířatkách a tak. Asi nejvíc čtu Mickey Mouse. Právě čtení dětem rodiči doma je pro rozvoj jejich čtenářské gramotnosti zásadní. Nejtěžší na vlastně takovém rozvoji čtenářské gramotnosti je přesvědčit o tom rodiče, aby doma svým dětem četli, aby si našli ten prostor a čas při práci s knihou, protože nejenom že čtení rozšiřuje slovní zásobu, zvyšuje znalosti dětí, formuje jejich čtecí a psací návyky, ale také ovlivňuje jejich další působení v rámci učení ve škole. Usnadňuje jim to jejich způsob učení. Důležitost porozumění textu, ale i význam knih jako takových pro školní působení dětí, ale také pro jejich život, si uvědomuje také vedení města Český Těšín. Vždycky si vzpomenu na nádherná slova Jana Amose Komenského, který řekl, kdo nemiluje knihy, nemiluje moudrost. Kdo nemiluje moudrost, stává se hlupákem. Já vždycky dodávám, kdo by z nás chtěl být hlupákem. Velmi často lidé si myslí, že umí číst, psát a počítat, ale kampaň Celé Česko čte dětem ukazuje něco jiného. Navazuje nejenom na emocionální vliv dětí, protože je to o tom předčítání od útlého věku, ale především je to i porozumění tomu, co čteme. Je to práce s textem. Proto my za město, které zřizuje 5 základních škol, podporujeme tuto kampaň, podporujeme veškerou snahu o to, aby se s dětmi pracovalo. Pracovalo se s učebnicí, aby děti pochopili, že opravdu bez nadsázky je kniha tím nejlepším přítelem. V rámci týdne čtení dětem se na základní škole Podzvonek konaly také další akce k propagaci čtení a knih. Například burza, na které si žáci vyměňovali tituly mezi sebou. Polská scéna Těšínského divadla oslavila v sobotu 9. října 70 let od svého založení. U příležitosti tohoto jubilea byla uvedena premiérová inscenace polské klasiky Juliusze Słowackiego Baladina. Ještě než začalo představení, mohli si lidé prohlédnout výstavu, která byla věnována 70 letům polské scény. A k vidění byly nejen fotografie, ale i třeba kostýmy a ukázky scén. Výstava, která jaksi dokumentuje celý vývoj historie prostě scény Polsky, ta je neuvěřitelná záležitost. Já, když jsem se pustil do toho studia, tak jsem říkal, no to se nemůžu nikdy naučit, to nemůžu nikdy zvládnout, to už nemůžu nikdy prožít, proto jsem to taky při svém projevu nazval víceméně jako zázrakem, že když se tvoří divadlo, tak je to zázrak, že se stvoří a když to zůstane stát, to divadlo, a hraje nejenom 10, ale potom i 50 let, je to další zázrak. Ale tady v těchto podmínkách jsem říkal, to je něco prostě neuvěřitelného, co ta scéna polská ve svých začátcích musela snést, že po 10 let hrála na 50 scénách tady v okolí. Jo. Jak jsem říkal, byl jsem se tam podívat, jsem říkal, to není možné, že se tam mohlo hrát divadlo a hrálo. Polská scéna vznikla před 70 lety vedle české scény a tvořena byla na začátku především amatéry a divadelními nadšenci. Tehdejší ředitel české scény měl velmi rád polskou literaturu a divadlo. Z Bělska direktor namluvil vlastně Josefa Zajíca, že by založil druhý zespół při zespole Cieszyńskim. I organizatorem został pan Władysław Niedowa, który przy zarządzie głównym Polskiego Związku Kulturalnego Oświatowego był właśnie takie przez teatr działaczem przez to. I on był no, świetnym organizatorem, to no, magik dosłownie. I powyciągał z tych wiosek, z miast Karwina, Orłowa, tych ludzi, którzy rezygnowali ze swojej pracy i szli na niewiadome do teatru. I tak 14.10. zainaugurowała scena polska.
První divadelní představení se hrálo v Piastu, kde se působilo až do roku 1961, kdy se divadlo přestěhovalo do vlastních prostorů, ve kterých jsou dodnes. U příležitosti oslav si polská scéna připravila divadelní premiéru dramatu Baladina. Zobacz go, plano, jak się twój miły przetwarzył. Jaką on sobie dziwną postawę wymarzył. Tradycją jest, że zawsze z okazji jubileuszu gramy klasykę, najchętniej polską. Tym razem padło na Juliusza Słowackiego. Dawno nie graliśmy tego dramaturga w scenie polskiej, więc myślę, że wybór był jak najbardziej trafny. Jest to zestawienie dwóch światów, światu twardej walki o władzę i światu bajkowego, świata wodnych stworów. Te światy się przenikają, tak napisany jest dramat i w związku z tym tak wyglądały też kostiumy. Herci polskie sceny są przede wszystkim z Polska, a buď se do České republiky přestěhovali a dojíždí z Češina anebo z Bělsko-Běla. V minulosti tyto soubory možná měly daleko větší počty jako členů. Dokonce se říká, že jak polská, tak česká scéna měla 45 členů. Jo, v počátcích tady jako byl i orchestr. Myslelo se, že se tady udělá víceméně i taková operetní až muzikálová prostě součást toho souboru. Ale v podstatě se to ustálilo, že ty scény mají do 20 členů, včetně šéfa, včetně prostě jako dramaturgu. Je to běžný počet, není to nějak vysoký, ale ani ne malý. To znamená, že si můžou ty soubory troufnout i na velké inscenace. Důkazem toho není jenom Baladina, ale i Skřípek na dáchu, kde je 30 lidí prostě na scéně. Každá malutká rulka tvoří představení celé. Já se bardzo těším, že už teraz na właściwie w mojej końcówce działalności w tym zespole, że przyszły nowe dziewczyny do zespołu, taka świeża krew. Cały czas w moich wywiadach mówiłam o tej rodzinnej atmosferze, która oczywiście też się zmienia, bo przyszłam do starszych koleżanek i kolegów i to byli tak jakby moi rodzice, ale potem ja dorastałam do tego wieku i teraz ja się staję tym rodzicem. Nie wiem, czasem mówią, że jak coś trzeba się zapytać, to idźcie do Halinki. No, staram się po prostu trochę, jeżeli to doceniają, otoczyć opieką tych, którzy przychodzą. Za 70 let svého působení odehráli herci z polské scény více než 500 divadelních premiér. Mezi těšínskými divadelními soubory nikdy nepanovala nevraživost. To je jediná věc, vręcz modelová v tym teatrze, že nikt nie miał pretensji do tego, że tyś je Polak, a tyś je Czech. W ogóle tego nie było. To się równało w zasadzie z momentalnym wypowiedzeniem umowy o pracy, jeżeli ktoś to argumentował. I tam był niesamowity szacunek. Zresztą koledzy z czeskiej sceny dużo pomagali tym w zasadzie amatorom. Ci Polacy lecieli na czeską scenę oglądać, jak się to robi, co się to robi, jak się to gra. Że był niesamowity szacunek i wzajemna tolerancja między aktorami czeskimi i polskimi. Po divadelním představení se dlouho děkovalo. Polská scéna nevystupuje pouze ve svém divadle, ale vyráží i do okolních měst, a to jak v Česku, tak v Polsku. My bardzo chętnie jesteśmy w czeskim Cieszynie. Niestety Cieszyn Polski ma piękny teatr, ale bez zespołu teatralnego. Dlatego też scena polska bardzo cieszy się dużą popularnością, ale scena polska też występuje w Cieszynie, czy to w Domu Narodowym, czy na Wzgórzu Zamkowym. Te plenerowe spektakle są zawsze oblegane i bardzo oczekiwane przez mieszkańców Cieszyna, ale nie tylko Cieszyna, powiatu cieszyńskiego i naszych turystów. Záštitu nad oslavami 70 let polské scény udělili prezidenti, a to jak České republiky, tak Polska. Konzulka Polské republiky v Ostravě předala 6 hercům vyznamenání za zásluhu o polskou kulturu. Polská scéna v Českém Těšině je jedinou profesionálnou scénou teatrálnou poza granicami państwa, więc je szczególnie uważana, szanowana. I tak naprawdę, jeśli mówimy o szerzeniu języka polskiego, literackiego, tak jak wspomniał pan premier Gliński, to jest właśnie to,
To jest jedyny ośrodek, który spełnia oprócz zwykłej artystycznej działalności taką patriotyczną, podtrzymuje używanie języka polskiego. Cieszymy się, że jesteśmy zauważeni przez macierz, to znaczy przez Rzeczpospolitą Polską, czego dowodem były listy prezydenta, ministra kultury, ale również odznaczenia, które dostaliśmy, część naszego zespołu dostała zasłużony dla kultury polskiej. To jest wysokie państwowe odznaczenie, jesteśmy bardzo wdzięczni. V rámci kulatého jubilea si pro své diváky připravila polská scéna v letošním roce spoustu divadelních premiér. Od září to byly už dvě nové inscenace a na další se mohou těšit už tuto sobotu 23. října, kdy se bude hrát komedie Privátna klinika. V sobotu 16. října se českotěšínští rybáři pustili do výlovu chovných rybníků v Chotěbuzi a nechyběla u toho ani naše kamera. Poměrně teplé a přívětivé počasí přivítalo v sobotu ráno dvě desítky členů Českého rybářského svazu v Českém Těšíně u jednoho z chovných rybníků, o které se místní rybáři starají. Výlovy provádějí dvakrát ročně, na jaře a na podzim. Jsme prakticky na rybochovném zařízení Chotěbus, které patří Českému rybářskému svazu Český Těšín. Máme tady kaskádu 7 chovných rybníků, kde odchováváme kapra, dochováváme amura a tak sandátky a takové, bo bereme plutky, že? Se to tady dochovaje do té tržní naší velikosti, aby se mohli napustit. Máme 4 kluky, kteří jsou ve vodě, zatahují sítě, zbytek odebírá, dáváme do kádí, třídíme ty ryby, to bude i na 500 to samé. Máme tady kapra a amura v tržní velikosti, viděli jste, že ty amury mají některé 70, 80, 90 cm. Bude to všecko, jak říkám, do lovné vody pro rybáře. Měli by být spokojeni. Všechny ryby, které českotěšinští členové Českého rybářského svazu vyloví ze dvou rybníků, odvezou na Těšínskou přehradu, kde je čekají 2 týdny hájení a pak je mohou začít chytat rybáři, kteří mají platný rybářský lístek. Napouštíme ryby na naši přehradu, měli by se pouštět i na Suvice rybníky, ale jelikož tam máme problémy s tím, že rybníky jsme dostali výpověď z rybníku, tak tam letos nebudeme napouštět ani šupinku. Dáme to všechno do přehrady. Zarybňovací plán máme 2400 kilo. Na jaře jsme dali 800 kilo, takže teďka budeme dávat 1600 kilo do naší lovné vody. No, ryby jste viděli sami, že jsou pěkné, je to všechno tak kolem těch 2,5 kilo. Tady ty rybníky spouštíme pravidelně jaro podzim, ale v loni, že byl covid, tak se to nespouštělo, tak to zůstalo na svém místě. No a pouštíme teďka R3, R4, které půjdou do toho, R5 zůstává, tam zůstává kapřík plůdek, R7 máme jako komoru, tam je zakomorovaná ryba celou zimu, kterou i z těchto malých kapříci tam přijdou zpátky. Nahoře máme R2, tam odchováváme lína. Letos za ty 3 roky se nám podařilo pěkně jich odchovat, takže příští rok budou do lovné vody. Něco zkusíme na prodej, aby jsme si taky přilepšili. Nové plůdky, rybí krmivo a další potřebné věci musí rybáři kupovat za příspěvky od krajského svazu, z vlastních utržených zdrojů, příspěvku města i sponzorů. Něco je z brigádnické činnosti, něco od sponzorů se sežene, pokud se sežene, letos jsme sice sehnali sponzora, takže ten nám dal určitou část, takže se nakoupilo krmivo, koupili se ryby, koupila se sekačka i těch peněz není nikde dost. Hodilo by se určitě víc, jenom dnešní problém je sehnat toho sponzora. Že? No, takže uvidíme, co bude. To samé mám já u děti. Sehnat sponzory na mládež. Aby mohl kapr dorůst do váhy 2 kg, potřebuje 2 roky krmení a péče. No, jestli koupíme kapraka jedničku, to znamená kapr těch 17 až 20 cm, tak tady je u nás 2 roky. No, jdeš se dokrmit do těch 40 cm, 2 kg, 82 kg. A jinak si tady o to starají 4 kluci, kteří se tu pravidelně každé ráno nakrmit, jsou tady prakticky do 1 hodiny, co je třeba pospravovat, pidla, pokosit trávy, uvyřezat stromy po bobrech, co nám tady kácijou, že? No akorát, co máme problémy, tak tu máme problémy s vidrama. Letos se nám tu nastěhovala vidra, má tady 3 mladé, tak uvidíme, kolik ryb přijdeme, až to spočítáme. V této době ona učí ty mladé lovit, takže ona toho kapra zabije, nechá jim ho a dolovi dal. Aby oni se to naučili, že? V sobotu měli českotěšinští rybáři slovit 1600 kg ryb, které jim ukládá zarybňovací plán územního svazu Ostrava. Po spočítání uvidíme, jak to dopadne.
Protože říkám, ta vidra nám tu vydrancovala, celou zimu jsme nacházeli ryby a jak jsme to začali spouštět, tak cílo byla ve velké. Ti kapříci ti měli, jak jsme je tady pouštěli, to mělo těch kilo 40, kilo 30, kilo, dneska to má 2 kila, že? Takže to kluci se starali, nakrmili, dobře. Rybáři odhadují, že poté, co skončí dvoutýdenní hájení ryb, nově vypuštěných do Těšínské přehrady, potrvá 3 týdny až měsíc, než je amatérští lovci vyloví. Středisko volného času Amos zve na oblíbený Halloween, a to v pátek 22. října. Nebudou chybět magické soutěže, zajímavý program a bohaté občerstvení. Masky a převleky jsou vítány. Akce se skládá ze 2 částí, halloweenské cesty a programu na pódiu v Pink Aréně. Už teď jsou v předprodeji vstupenky na akci. Vybrat si můžete ze 2 časových bloků. První se vstupem od 17 do 17.15 s programem 17.45 a druhý se vstupem od 18 do 18.15 s programem v 18.45. Zájem bude velký, a tak neváhejte a kupte si vstupenky v předprodeji na recepci SVČ Amos v pracovních dnech od 8 do 19 hodin. To je z Těšínských minut už vše. Opět za týden pro vás budeme mít připravené nové informace z města. Do té doby se mějte hezky. Na viděnou.